pro 3D Fitness pracuji jako instruktor rate traineru. Dneska jsme poprvé, na školení pro Českou republiku, prakticky první školení pro Českou republiku. Z toho důvodu jsem si pozval master trainera z Řecka Antonise. Hello Antonis, we are in the first rip training session in Czech. So would you just introduce yourself to our people? Yes, my name is Antonis Zervas. I'm from Greece. I'm a master trainer for the TRX, for the rip training course, STC course for sportsmen. And we are here to support Peter to his first rip training course here in Czech Republic. It goes very well. The people inside the room is very enthusiastic about this. OK, thank you, Antonis. Tak jak Antonis říkal, je to úplně první kurz, kurz v Čechách pro trenéry na RIPu. Takže o co jde v podstatě, tak jak u klasického TRXu, snažíme se lidi naučit, jak ten RIP trainer správně použít, jak ho nastavit v různých podmínkách, jak ho použít venku, jak ho použít doma. Potom samozřejmě se snažíme vychytat spoustu věcí, co se týče techniky. Je to úplně nový cvičení, kdy je ta technika velice, velice důležitá, takže se snažíme, aby ty lidi se správně naučili s RIPem pracovat a potom tuto informaci předat dál, protože prakticky po tomto kurzu lidi budou schopni vést osobní tréninky nebo tréninky ve skupině na RIP traineru, stejně tak jako na tom klasickém DRG. Výhodou RIP traineru je prakticky jeho univerzálnost. Univerzálnost v tom smyslu, že jako jedno z mála nářadí dokáže využít nebo dokáže rozvíjet dynamickou sílu a statickou sílu zároveň. A to znamená, že my můžeme ten trénink na RIP traineru můžeme aplikovat na výkonnostní sportovce, kdy potřebujeme opravdu rozvíjet výbušnou dynamickou sílu, stejně tak na sportovce, který potřebují statickou sílu. A zároveň ta univerzálnost spočívá v tom, že můžeme použít jak na absolutně obyčejný lidi pocházející z normálního prostředí, který potřebují akorát navýšit výkonnost, zbavit se bolestí zad, potažmo zhubnout, nebo se natvarovat do těch tvarů, který mají vysněný, anebo opravdu pro ty výkonnostní sportovce, který si potřebují posunout v tom svém sportu někam dál, někam výš. Tohle je prakticky RIP trainer, o který tady dneska jde. Samozřejmě jde i o ty lidi, o naše instruktory, ale hlavně jde tady o tuhle věcičku. Rozdíl mezi klasickým TRXem, suspension trainerem a RIP trainerem vidíte hned na první pohled. Jedná se prakticky o zhruba metr dlouhou pitch s pružným lanem, se kterým se pracuje. To lano se dá absolutně jednoduchým způsobem uchytnout prakticky kamkoliv, na jakýkoliv vertikální nebo horizontální předmět, který dostatečným způsobem drží na místě. Ty pohyby jsou naprosto univerzální, aplikovatelný na veškerý pohybový činnosti z běžného života nebo sportovní akci, takže my můžeme nasimulovat golfový swing, my můžeme nasimulovat odpal míčku, my můžeme nasimulovat odpálení puku, nebo stejně tak, dejme tomu, věšení záclon nebo noční taše trochu. V tom je ta obrovská síla toho RIP traineru. Jak říkají Američani, kteří v podstatě zase ten RIP vymysleli s tím klasickým suspension trainerem, s tím TRXem, na který jsme zvyklí, se báječně doplňují tak jako Tom a Jerry, nebo jako u nás, učitelí Vepřok nebo Zelot.